Jak to nežere vodu, kurva, ne? Baterku poznávám. Baterka je moje. No právě proto ji poznávám. Ta prej byla golfu tahle. Nebyla keca. A mu to vysvětlit sám, a je to. Komu? Pašovi. Ale hovno. A ne baterka, a zdrží zubu. Máme to všichni. Ty auto, hoď ho do šrotu, fakt že jo. Střecha dobrý. Na kafe. Ale ist nicht dobré, nicht. To je snad dobrý, ne vole. Dobře, tak vůbec. Odevři, uděláme podrobnou fotodokumentář. Klíčem. Ne ze zádu. Dobrý no. A já jsem seděl na kýblu. Dodatek. Koukám, že jim to tady rozjezdili, no, ale to je jedno, no. Dobrý. Já bych tady měl mít plastovej. Okay. Já měl 136 LS. Kundo. Tak já se tam přimaluju. Benga přijedu.